Kinematograf, obdivovaný a přijímaný zpočátku jako zajímavá atrakce, byl ve své podstatě lidovou zábavou a přinášel městu i venkovu poučení a radost. Biograf byl nejlevnější ze všech zábavních podniků a jeho obliba vzrůstala závratným tempem. Vždyť z 37 kin v roce 1924 vzrostl v Praze jejich počet do roku 1928, tedy za pouhé čtyři roky, na 115. Stoupající počet stálých kin a konkurenční boj producentů a filmových podnikatelů si poměrně dost brzy vynutil účinnější formy reklamy. Nestačily již pouhé inzeráty či vývězky. Provozovatelé kin se začaly předhánět v propagaci svých filmů. V záplavě podbízivých frází filmových cedulí začaly pokusy o vyšší stupeň filmové reklamy. Byly to plakáty, které se začaly tehdy objevovat na pražských ulicích vznikaly v ateliérech malířů nebo v dílnách zručných litografů. Plakát byl určen především širokému lidovému publiku. Tato skutečnost a v neposlední řadě i samotný charakter filmu Němé éry ovlivnili na mnoho let jeho tvářnost. Od samého počátku byl tak úzce spjat s filmem a jeho diváky, že téměř zcela ignoroval úroveň ostatních odvětví plakátové tvorby, zejména divadelního a výstavního, který přejímal a rozvíjel v té době podněty z Paříže. Filmové plakáty byly ve svých počátcích poznamenány značnou dávkou provincionalismu, městského folkloru a masové, často až periferní kultury. Mezi jejich autory však nechybějí ani zvučná jména tvůrčích umělců, jako byl Josef Lada, Alfons Mucha a další. Převážně však vycházeli z dílen anonymních litografů a ve své době populárních ilustrátorů, jako byl například Loukotka, Kafka nebo Čuta, který dokonce ovládal techniku barevné litografie a patřil k pohotovým a nejvyhledávanějším autorům filmového plagátu této doby. Uplatnění zde nacházeli i posluchači výtvarných učilišť.